Je středa 17. dubna, posloucháte Studio N, tady je Filip Titlbach. Dnes o tom, jestli míří Gruzie do Putinovy náruče. Georgia's parliament is debating another controversial bill that targets organizations receiving foreign funding. A similar law exists in Russia. Thousands of protesters with Georgian and European Union flags gather outside parliament in Tbilisi. Critics say it's undemocratic and aimed at silencing political opponents. The legislation is also at odds with Georgia's ambitions of joining the European Union. Demonstrující Gruzínci obvinují politické vedení, že odvádí zemi z rodiny evropských demokracií. Poslanci se kvůli sílícímu ruskému vlivu dokonce porvali v parlamentu. Intelektuálové upozorňují, že demokratická země sklouzává po stejném svahu, po kterém spadlo do propasti i Rusko. Míří tedy Gruzie do náruče diktátora Putina? Budu se ptát reportérky deníku N Petry Procházkové. Petro, vítej, ahoj. Ahoj, hezký den. Uzdáci, Jancelem, Sáči, Jecheba. Kalbaton ma takom, kalbaton ma takom, kitcha, 30 წლებთან დაკავშირებით და გამეორა ამ საკითხში თინა ბოკუჩავა შეკითხვა სანდრო. შენ იყო რუს. შენ იყო და. Kvůli čemu se poprali poslanci gruzínského parlamentu? Poprali se kvůli zákonu, který už několik měsíců bouří nejen politické, ale i občanské gruzínské vody. Je to zákon, který se jmenuje tak jako nevinně docela, asi bys ani neřekl, že by měl vyvolat nějaké vášně, jmenuje se zákon o zahraničním vlivu a ve své takové oficiální podobě, nebo to vysvětlení je, že má bránit zahraničnímu vlivu, který by mohl nějakým negativním způsobem právě ovlivňovat to vnitropolitické dění. Tady nic proti ničemu. Tady to vypadá jako na žádná rvačka by kvůli tomuhle asi být nemusela, ale byla. A to proto, že ten zákon je podle gruzínské opozice a řady občanských aktivistů a sdružení obšlehnutý doslova z ruské varianty tohoto zákona. Georgia's parliament started its first reading on a controversial foreign agents bill on Tuesday as opponents called for a second day of protests against a measure they see as Russian inspired. A to právě má způsobit to, co ty jsi naznačil v tom titulku, že by se Gruzie mohla vydat ještě více tím východním ruským směrem, než to činila doposud. Protože ona, ta pozice Gruzie, a o tom si můžeme popovídat, není úplně jednoduchá. Ta situace v Gruzii je velmi komplikovaná a tento zákon je vlastně jenom takovou jako takovým střípkem v mozaice řady dalších událostí, které z Gruzie činí velmi problematický region. Dobře, a když se teda podíváme do obsahu toho zákona o průhlednosti zahraničního vlivu, tak co se v něm přesně píše? Ten zákon je poměrně obsáhlý, ale abych to zjednodušila, nenudila tě tím, těmi paragrafy, nemáš to rád, ostatně myslím, že ani posluchači nejsou zvědaví tady na citování nějakých suchých právnických větiček. Jde o to, že podle tohoto zákona mají být všechny organizace, týká se to především neziskových organizací, ale i médií, které jsou financovány více než z 20% ze zahraničí, tak musí být registrovány v takovém speciálním rejstříku Ministerstva spravedlnosti a jako takové podléhají větší kontrole. Kdyby se tady udělala tečka, no tak by to ještě jako šlo. Jenomže jsou tady dvě důležité věci, na které je třeba upozornit. Jedna věc je, že ta pečlivější kontrola může vést nakonec až k zákazu té organizace, ale Gruzie má pořád ještě, bych řekla, svobodné soudnictví, je to pořád ještě svobodná země s občanskou společností, jak vidíme v posledních dnech, docela aktivní a vyspělou, protože demonstruje se od rána do večera před gruzínským parlamentem. This is really bad for our European future. And we have to fight now or we'll just lose it.
It's about maintaining independence and also maintaining the laws so we can integrate with the European Union better. It's like copy-pasted from similar Russian law against freedom of media, against freedom of organizations. And it's like we will receive same results as now Russians are facing. So it's completely same. Nicméně, ten zákon je nebezpečný z jiného důvodu. A to proto, že může být vykládán jiným způsobem, než jak je formulován. A to je problém vlastně toho ruského zákona, té ruské předlohy. Ne, že by byl sám o sobě zcela špatný, i když řada těch věcí tam je sporných. Ale ten výklad toho zákona, ten je naprosto tragický. No a když opozice a demonstranti tvrdí, že je jakoby obšlehnutý z Putinova pera, tak nakolik je tenhle zákon tedy podobný tomu, který už platí v Rusku a který Putinův režim používá a vykládá ho tak, aby mohl vyštvat nepohodlné lidi ze země? Je velmi podobný. Je velmi podobný. Ona, ta vládní strana, gruzínský sen, mně se hrozně líbí ten název. Já prostě si nemůžu zvyknout na to, že se nějaká politická strana jmenuje gruzínský sen. Já bych se tak taky chtěla jmenovat. Tak tahle ta vládní strana, gruzínský sen, argumentuje tím, že takové zákony existují i jinde. Například vlastně nejslavnější tenhle zákon je platí ve Spojených státech už od roku 1938. To je prostě zákon, na který se odvolávají i Rusové. Víš, takové to, no co nás kritizujete, vždyť my máme zákon, který vy už máte dávno a uplatňujete ho. Ale tam je obrovský rozdíl mezi těmi zákony ruským a gruzínským, které jsou si opravdu podobné a mohou postihovat nejen neziskové organizace, ale i média a vlastně i fyzické a právnické osoby. A mezi zákonem americkým, který ano, ve svém vzniku byl podobný tomu, co platí v Rusku dnes, ale on tehdy reagoval na vlivy fašistické a komunistické, na agenty a na nebezpečí vlastně těchto extrémních ideologií, kterým se chtěla Amerika bránit. V 60. letech byl ten americký zákon zásadně změněn a dneska je to vlastně zákon, který ani nic nezakazuje, ale činí transparentním lobbysty. Je to spíš zákon, který má sloužit k průhlednosti lobbystické činnosti politické. Ale rozhodně například v Americe není možné, aby, já ti řeknu na příkladu, abys to pochopil, Reportéři bez hranic, známá organizace, nebo Amnesty International, taky známá organizace. No tyto organizace jsou financovány z mezinárodních, tedy zahraničních zdrojů. Ale vůbec není možné, aby ve Spojených státech spadali do toho registru zahraniční agenti. To vůbec se těchto organizací netýká. Naopak v Rusku a podle toho zákona gruzínského také v Gruzii by přesně takovéto organizace do toho registru spadaly. Měly by tu nálepku zahraniční agent. Možná, že by se jim i nic nestalo, ale ona i ta stigmatizace, ta diskreditace pomocí toho, že musíš všude potom ze zákona uvádět na všech sociálních sítích, na všech článcích, všude, kde se objevíš, tak v závorce za tebou. Víš, bude tam Filip Titlbach, závorka, zahraniční agent. Tak to je samozřejmě i právě v tom ruskojazyčném prostředí, třeba v Rusku, ale nakonec i v Gruzii, kde ta sovětská nostalgie taky panuje, to je strašně diskreditační. Tam ani nemusíš potom tu organizaci zakazovat, ale ty ji odsuneš do nějaké kategorie jako velmi nevěrohodné a vlastně až nebezpečné. Takže v tomhle já vidím ten základní rozdíl. No a když teda vrcholní politici gruzínského snu, toho krásného názvu, se teda nenechali zvyklat, prohlásili, že ten zákon je propracovaný, vyvážený, dneska vlastně prošel hned v prvním čtení a vlastně tvrdí teda, že je podobný americkým, dokonce i evropským legislativním normám víc než té represivní ruské variantě, tak tady asi hodně záleží na tom účelu toho zákona, ne? Jestli teda má omezit zahraniční vliv, a nebo jestli bude uplatňovaný jako nástroj nějakého politického tlaku a stigmatizace. A tady mě zajímá, gruzínský sen chce tímhle zákonem docílit čeho? Já se obávám, že gruzínský sen jako vládní strana gruzínská se snaží tak jako sedět jedním zadkem na dvou židlích.
Gruzie je ve extrémně těžké situaci, to je třeba jí přiznat, a lavíruje. Zkrátka, víš, jako představ si, že se narodíš v Gruzii, tak už si ti nikdo neodpáře, že se narodíš v sousedství Ruska. Prostě nežiješ v Mexiku, nežiješ jako blízko hranic Spojených států, nežiješ v České republice, v srdci Evropy, žiješ v Gruzii. A je třeba počítat s tím, že to Rusko máš stále za zády. A Gruzie, si myslím, a ta strana vládní gruzínský sen se snaží někde šikovněji, někde méně šikovně vyrovnat se s tou geografickou polohou a zároveň ale s touhou občanů stát se součástí toho evropského, toho euroatlantického společenství. No, je to trochu těžké, když ležíš jinde, než by si chtěl, jak si mentálně, nebo jak to říct. A Gruzie, ta vládní strana, já ji vůbec nechci hájit a rozhodně jsou mi sympatičtější a spousta mých přátel stojí dneska před tím gruzínským parlamentem, ale chápu i ty obavy, které gruzínské vedení má, už jen proto, že poměrně značná část gruzínského území je okupována Ruskem. Jižní Osety a Abcházie už od počátku 90. let minulého století. Gruzie rozhodně nechce jít cestou Ukrajiny a postavit se Rusku jaksi přímo. Chce žít západním způsobem života, být součástí těch západních struktur, ale zároveň se nerozhádat s Ruskem. No, to by možná šlo, jenomže my jsme se ocitli v situaci, kdy mezi Západem a Ruskem panuje vlastně nevyhlášená válka. A teď se podívej na toho chudáka Gruzii, která s tím nechce ani s jedním mít v tom smyslu té války nic společného a musí z toho nějak vybruslit. Ten zákon, on se to toho zákona týká, protože ten zákon sice vypadá na první pohled jako nějaký ústupek Rusku, na druhou stranu někteří lidé, někteří analytici z té vládní strany gruzínský sen tvrdí, že on vlastně by měl chránit Gruzii i proti tomu ruskému vlivu. No, proto hrozně záleží na tom výkladu a na tom, kdo bude u moci. Zatím ale to, co vidíme při pohledu na gruzínský sen, tak svědčí spíš o tom, že Gruzie se snaží vyjít s Ruskem po dobrém za každou cenu. A to není úplně moc dobrá zpráva. A v téhle souvislosti se objevují dva takové termíny, které se hodně skloňují, a to je putinismus a resovětizace. Co je obsahem těch pojmů, které zní hlavně z úst těch demonstrantů a intelektuálů, kteří upozorňují na to, že ten ruský vliv v Gruzii hnízdí a sílí? To si myslím, že mají ti demonstranté pravdu. Už jenom proto, že teď si vem, že jenom v roce 2022 přišlo do Gruzie skoro 60 tisíc Rusů najednou během toho roku. Ono to bylo způsobeno mobilizací, Rusové utíkali před mobilizací, ale zdaleka ne všichni tito Rusové jsou odpůrci putinského režimu. Mezi nimi je obrovské množství zastánců toho ruského světa, voličů Putina, jenom nechtějí do války. To nemůžeme dávat rovnítko mezi člověkem, který emigroval, a člověkem, který je proti Putinovu režimu. A těchto lidí má Gruzie nyní desítky, stovky tisíc. Další věc, která hraje obrovskou roli, je, že Gruzie, ať chce či nechce, je ekonomicky velmi úzce provázaná s Ruskem. No, jako jasně, může ti být sympatická Amerika, může ti být sympatická, já nevím, třeba Tajvan, ale když ležíš vedle Ruska, tak asi ty obchodní svazy a ta ekonomická spolupráce, už jenom to, kolik Gruzínů pracuje v Rusku a posílá peníze vydělané v Rusku svým rodinám v Gruzii, to všechno hraje velkou roli. A gruzínský sen, ač to je strana, která je velmi kritizována Bruselem, protože ona na jednu stranu říká, že chce být chce vstoupit do Evropské unie, Gruzie je kandidátskou zemí, na druhou stranu netahne s Evropskou unii za jeden provaz a dokonce se ozývají takové hlasy, že by Gruzie v případě, kdyby se stala členem Evropské unie, se mohla stát takovým Maďarskem na Kavkaze, takovým prostě jako někým, kdo to chce péct i s těmi Rusy a relativizovat ruské nebezpečí. A
Protože Gruzie trpí tím sovětským resentimentem. Opravdu jako trpí. Jako většina postsovětských států. Jako i východ Ukrajiny mimochodem. Jako i část Moldavska. Jako celá střední Asie. Tak to nebezpečí těch sympatií, které potom vlastně ti nabourávají nějakou jednotu Evropy. To tam je a myslím si, že si tím Gruzie zadělává na velké problémy v tom procesu vstupu do Evropské unie. Jak daleko ještě ten samotný vstup před námi je? No a z vězení se po čase ozval opět hlas gruzínského ex-prezidenta Mikhaila Saakašviliho, který se odpykává trest za překročení pravomocí prezidenta. Já ho budu citovat. Vyzývám všechny své stoupence všech generací, aby se ode dneška účastnili všech protestů proti ruskému zákonu a bránili svobodu, nezávislost a evropskou budoucnost Gruzie. A teď, Saakašvili je ve vězení, je tam v zuboženém stavu. Ukrajinská diplomacie dlouhodobě naléhá na gruzínskou stranu, aby, cituji, gruzínské úřady ukončily týrání ukrajinského občana. Ukrajinský prezident Zelenský mluví o vlivu Kremlu, když říká, že, budu ho zase citovat, Rusko přímo teď rukama gruzínských úřadů zabíjí ukrajinského občana Michaila Saakašviliho. Sám ex-prezident Saakašvili před časem řekl listu Politiku, že má za to, že ho otrávili ruští agenti, kteří se infiltrovali do gruzínských bezpečnostních složek, i když on je takovou kontroverzní postavou, asi ta jeho slova taky musíme brát trochu s nadhledem. Ale co je tohle za příběh a jakou roli hraje tenhle příběh v tom celém příběhu, o kterém si teďka vyprávíme? To je strašný příběh. Víš, ten příběh má dvě roviny. A v tom jako novinářsky je nesmírně přitažlivý s tou vší úctou tedy jako k člověku, který opravdu v tuto chvíli trpí. Jednak je to příběh neuvěřitelně úspěšného politika, který opravdu změnil Gruzii. Já jsem do Gruzie jezdila ještě v 90. letech, byla jsem tam mnohokrát právě za vlády Saakašviliho a on opravdu Gruzii změnil. Například jemu se podařilo to, s čím bojují Ukrajinci doteď, proto si ho pak Ukrajinci k sobě povolali. On dokázal prakticky zlikvidovat korupci například v policii. On dělal takové věci a to je velmi jako impozantní, až pojedeš do Gruzie, tak se tomu budeš smát, ale mělo to svůj význam. On například nechal přestavit všechny policejní stanice tak, aby byly úplně prosklené, aby měl ten policista neustále pocit, že je na něj ze všech stran vidět a nemohl brát ty úplatky, protože největší úplatky se právě dávaly policistům. Byl to člověk kreativní, já říkám byl, protože on je teď v úplně jiném stavu, než jsme ho znali v té době, kdy byl prezidentem, velmi kreativní, velmi odvážný, velmi prozápadní, vzdělaný, hovořil anglicky plynně. Byl to takový Gruzín, bych řekla, nové doby. Jenomže, a to se mi zdálo už, když jsem s ním dělala rozhovor, když byl ještě, myslím si, prezidentem, pan prezident Havel a Saakašvili od něj dostal vyznamenání a byl v Praze. A ono jako docela poznáš někdy, když se osobně sejdeš s tím člověkem a díváš se mu do očí, tak poznáš, že je něco v nepořádku. A já jsem si tehdy říkala, on není úplně duševně na tom dobře. On se opravdu velice divně choval, velice divně reagoval, byl evidentně v nepohodě a to mi pak potvrdili i ostatní, že on je tak v nepohodě neustále. Takže já si myslím, že to člověk totálně vyčerpaný, duševně nemocný. Jestli se něčeho dopustil nebo ne, to já nedokážu říct. To prostě Gruzie je na cestě k úplné demokracii a svobodnému soudnictví a úplné likvidaci korupce a likvidaci toho klanového způsobu řízení státu. Ona je teprve na cestě. Takže já nemohu úplně ti tady stoprocentně odpřísáhnout, že rozhodnutí gruzínských soudů je takové, jaksi nezlomné, že tak to určitě bylo. Proto si myslím, že přinejmenším, že to řešení by mohlo být, že Saakašvili bude propuštěn třeba z humanitárních důvodů, protože on je velice nemocný, on strašně zhubnul, držel nějaké hladovky, pak už je nedržel a stejně hubnul. Je v evidentní nepohodě a myslím si, že pokud Ukrajina žádá Gruzii, a vlastně by měla být Ukrajina s Gruzií na stejné lodi, obě země žádají o vstup do Evropské unie, obě byly na stejné startovní čáře a Gruzie se teď najednou začala chovat jinak i vůči Ukrajině. Gruzie je jedna ze zemí, která umožňuje Rusku například obcházet sankce.
které na ní byly uvaleny za agresi vůči Ukrajině. Takže Gruzie má těch komplikací spoustu a co se týče Saakašviliho, ona ho ještě opustila žena. Víš, tak on prostě, celý ten příběh je lidsky fakt tragický, kdyby dneska žil Shakespeare, tak už to má napsané, ale možná se toho zmocní nějaký hollywoodský režisér. Bude to smutný film, doufám, že ten konec nebude nějak příliš tragický. Je ten jeho příběh nějakým lakmusovým papírkem, který ukazuje stav gruzínské demokracie? Co to je za stát? A nebo si to netroufneš tvrdit, protože, jak říkáš, soudy prostě mohly rozhodnout spravedlivě? Víš, možná trochu ano, v té neprůhlednosti. Já trošku, gruzinština je strašně složitý jazyk a ještě ke všemu napsaná vypadá nikoliv jako písmo, ale jako něco, co se ti vysype do tašky. Takže jako samozřejmě jsou překlady, spousta u gruzinských médií vychází v ruštině, v angličtině, takže to sleduju a musím říct, že gruzinská média jsou svobodná. Najdeš tam opravdu média, která jsou provládní, najdeš tam ale média, která reprezentují právě ten aktivistický postoj do různé opoziční strany. A z toho si tak jako můžeš vyzobat, že přinejmenším celý ten případ je velmi sporný, že Saakašvili pravděpodobně udělal řadu přešlapů. On pak začal, a to se stává úspěšným lídrům, on začal propadat jako té představě o vlastní dokonalosti a takové trošku jako nadřazenosti a začal stavět i věci, které trošku vypadaly spíš jako jeho pomníky než nějaké účelné objekty. Ale to pořád je v zemi, kde máš demokratické volby, pouze důvod ho znovu nezvolit a ne ho zavřít do vězení. Takže řekla bych, že třeba postoj Gruzie by se velmi zprůhlednil, kdyby k tomu případu přizvala jako v rámci nějakého gesta dobré vůle, nějaké mezinárodní komisi, která by to prošetřila, aby skutečně sundala z Gruzie ten flek toho pronásledování z politických důvodů. Protože já to fakt nejsem schopná na to odpovědět, na to nemá nikdo dostatek informací, ale určitě by to šlo vyšetřit a Gruzie by svou otevřeností vůči Evropě právě možná mohla dokázat, že jí jde o to nezávislé soudnictví, o ty standardy, které na ní Evropa bude požadovat při vstupu do Evropské unie. Já na tebe mám ještě na závěr takovou dvojotázku. Když tady teda máme tlak na ty legislativní změny, které jsou jako z Putinova pera, pak tady máme příběh, který popisuješ, máme tady realitu, a to je prostě fakt, že Gruzie je stát, který má Rusko na svojí severní hranici a zkrátka čelí a musí čelit jeho vlivu. Tak z toho pro mě na závěr vyplývají dvě otázky. Za prvé, je teda Gruzie na cestí? A za druhé, má vůbec Putin zálusk na Gruzii? Na druhou otázku ti odpovím ano a vůbec k tomu nemusím nic dodávat. To je úplně jasné. Já nesouhlasím úplně s tou tezí mého celkem obdivovaného prezidenta Václava Havla, že Rusko neví, kde jsou jeho hranice. Já si myslím, že Rusko dnes ví, kde jsou jeho hranice. Jsou to zhruba hranice bývalého Sovětského svazu mimo Pobaltí, protože vstup Pobaltí do NATO vlastně tak nějak Rusko zbavil té možnosti provádět v Pobaltí to, co provádí v Gruzii, ale Gruzie rozhodně do různě definované sféry ruského vlivu patří. Jestli to bude připojení pouze ekonomické nebo i v nějaké té vojenské podobě, to jako nevíme. To nebezpečí tady prostě je. Gruzie leží tam, kde leží a Putin ji chce za každou cenu získat zpátky do svého vlivu. Spousta Gruzínů, jenom jako abych dodala, ti ale řekne, že to je logické, protože například spousta Gruzínů podniká v turistickém biznisu, to je jeden z největších biznisů v Gruzii, a kdo asi jezdí na černomořské pobřeží? No, Američanů tam fakt moc nenajdeš, my jsme tam byli s mým synem Zafarem na dovolené, byli jsme jediný Češi na celém tom pobřeží. Prostě tam jezdí Rusové. Rusové jsou ti, kteří tam přivážejí peníze. Takže musíš jako na to koukat i vlastně z tohoto pohledu.
Asi těžko se Gruzie stane mekou evropského turismu nebo v dohledné době. A ta první otázka, jestli je Gruzie na cestí, já bych tomu neříkala z cestí. Já bych tomu říkala období, kdy Gruzie hledá ten balanc na tom, to ani není pro vás, to je nitka nad tou propastí, aby se udržela, a myslím, že by jí v tom Západ měl pomoci a neměl by na ní chtít, aby se nějakým způsobem jako zásadně teď hned vymezovala vůči Rusku, protože nechceme další válku a Gruzie ani není schopna takové války jako Ukrajina, to je bezpředmětné. Ale musí se najít, Gruzie musí najít nějakou svoji rovnováhu mezi tou polohou a nějakým mentálním směřováním. Bude to jako strašně těžké, ale já myslím, že to převálcují mladí Gruzíni, kteří už neumějí rusky a mluví na tebe anglicky. Říká reportérka deníku N Petra Procházková. Petro, moc ti děkuju a měj se hezky. Ahoj. Ahoj, hezký den ti přeju. Následuje krátká reklamní pauza. Za chvíli jsme zpátky. Vydejte se s námi na festival populární vědeckých filmů AFO. Potkáme se na projekcích, přednáškách, diskuzích, koncertech a dalším programu pro diváctvo všech generací. Akreditace zdarma a další informace najdete na afo.cz. Těšíme se na viděnou v Olomouci od 23. do 28. dubna. A teď už jsou na řadě zprávy, které by vás dneska neměly minout. Počet ruských vojenských obětí na Ukrajině překročil hranici 50 tisíc, uvádí to stanice BBC. Během druhého roku války byl podle serveru počet padlých Rusů minimálně o čtvrtinu větší než během prvního. Senát umožnil přijetí nových pravidel pro partnerství stejnopohlavních párů. Na návrh předsedy největšího klubu ODS a TOP 09 Zdeňka Nitry vyřadili senátoři bod z programu. Proti byla KDU-ČSL. Maďarský web z ruské vlivové sítě se snažil v roce 2018 navázat spolupráci s Institutem Pravý břeh nynějšího českého premiéra Petra Fialy. Spolupráce ale skončila v zárodku. Vyplývá to ze zjištění deníku N a maďarského webu HVG. Díky české iniciativě na nákup munice pro Ukrajinu se už podařilo sehnat 500 000 kusů dělostřelecké munice a není důvod, proč by to do roka nemohl být další milion, řekl to ve Spojených státech premiér Petr Fiala. A sněmovna ve zrychleném režimu schválila senátní novelu, která má usnadnit zapojení zubařů ze zemí mimo Evropské unie do poskytování péče v Česku. Novela má v reakci na nedostatek zubařů u nás umožnit zubním lékařům ze třetích zemí, aby mohli nově pracovat v Česku pod dohledem jiného stomatologa. A na závěr ještě jízlivá poznámka. Čečensko na příkaz jeho vůdce a Putinova přítele Ramzana Kadyrova zakázalo moc rychlou a zároveň moc pomalou hudbu. Povolené tempo písniček, které si budete moct spouštět v Čečensku, je v rozsahu 80 až 116 BPM, úderů za minutu. Důvodem je, aby se prý hudební produkce přizpůsobila čečenské mentalitě a aby se dařilo zachovávat tradice. Pikantní na tom je, že do uvedeného tempa se nevejde... ani ruská hymna. Se svými 76 údery za minutu je moc pomalá. A vojenská píseň Den vítězství, která jede v rytmu 126 BPM, je zase naopak moc rychlá. Naštěstí je tady Madonna. Madonna, která se vejde do povoleného tempa, které má potvrzovat čečenskou mentalitu. Madonna, která odmítá zaplatit $1 000 000 za porušení ruského zákona o takzvané gay propagandě. A Madonna, která je tradičnější než ruská hymna. Naslyšenou zítra. Demokracie je na ústupu. Ve světě přibývá zemí, kterým vládnou autoritáři. V demokratických režimech už nežijí obyvatelé třetiny států světa.
Dá se tento trend ještě zastavit? Proč lidé u volebních uren dobrovolně odevzdávají svůj osud do rukou autokratů, kteří prahnou po neomezené moci? A jak bude vypadat Evropa za 10 let? Zveme vás na další živé natáčení podcastu Studio N, tentokrát v pražském divadle X10. V kalendářích už si teď můžete zaškrtnout datum 18. dubna a čas 19 hodin. Naše pozvání přijal ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák a pokračovat budeme také debatou s válečnou reportérkou deníku N Petrou Procházkovou a ruským blogerem žijícím v Praze Timurem Kirévem. Vstupenky můžete koupit v síti Go Out. Odkaz na ně najdete třeba na našem Instagramu Studio N Podcast. Prastará bohyně lásky Venuše vás zve na Mezinárodní festival ženského autorského umění 22. až 28. dubna v divadle Venuše ve Švehlovce. Venušiny dny 2024. www.venuševešvehlovce.cz